Čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks, tohle je díl číslo 6 a v tomto díle zase uvidíte nějaký bitky, teďka na začátku budeme hrát zase spolu, protože Zekir to asi měsíc nehrál, i když teďka jsme tady asi chvilku, asi já nevím jak dlouho, kolik to, jak může být 20 minut, jsme tady teďka hráli. No, já jsem se skoro aktualizoval. No, já jsem mezi tím dával sdílení obrazovek, takže Zekir viděl, jak jsem si dal dvě bitvy. V každý bitvě jsem získal kill, jednu jsem přežil, jednu ne. Taky nech to. A prostě budeme tady chvilku hrát, tak vidíte, jak Zekir tady mě zase zkouší nějaký hey, bitvy. Ty vole, ty jsi mě zničil zase pas. Hej Zekir, já jsem skoro mrtvej. Nevej to od tvýho šikovného výstřelu vedle. No tak je němo, že to má taky velký rozsah. Kdyby tam stěl s Artinou, no tak bys si byl... No dobře, tak ty mě chceš dostat do té vody? Ne, do stromu. Nechcem tě zabít. A, spadl dolů. Chceš jít do vody? Ne. Zekir. Tak jo, čili... Pretlač ma. Dá mi to goji až. Tak jo, čili já hey, jsem... Ej, yes. Čili já si půjdu, ty vole, jsem skoro mrtvej, Zekir. Ty vole, tak to spadni sám, ne? To je nebylo. A už se šucháš dole. Ne, nechcem jít do vody, fujky. A skončilo to. Sakra. Tak čili asi pouštím stopky, dneska máme pátek. 25. září, teďka je 8:30 odpoledne a... večer. Na večer a před asi půl hodinu jsme dotočili Let's Build. Tak jo, tak dáme ještě jednu teda takovou bitvu. Tak založím ještě. Jedno vítězství, to jsem tam ze Kira sestřelil, to měl BT 7, já tady té 82, mám docela rád, jo, to je dobrý děl. A někdo mě píše, jo, to je ta cynika s tím live streamem, aha. Tak, pozveme Togo. To už to je zase šílený? No. Že už zase voláme hodinu a tři čtvrtě. Akceptovat. To je fakt šílený, co? Už to přijal? Jo, okay. Přijal, už jsem ji připravený. Máš trojku, tak já se zoberiem. No si zase tu BT 7. No já jinou trojku ani nemám. To bych musel koupit čtvorku. A ne, já mám čtvorku. O peťku si bych musel koupit tebe kupovat. A vlastně budeme mít toho Štuga potom, takže ani nie. Počkej. Čo? Já myslel, že máme ještě spolu výcvikovou. Ne. Ne, že dáme tu habitu. Ty vole. Máš taky, máš to trojky se jistě. Ale máš trojky, to máš dobré. Po typ 91, ty vole, to je taky dělo jak cip. Ale máme dvě typ 91, že to bys mohli teoreticky vyhrát. Ale je to trojka, nie je to šporka, ty máš výhodu. Ježišmar. Typ 91 nebo 95, a ah, tady je. Jo, to je tenhle ten tank, jasně, už vím, co to je tač. To pak je Zekir. A má dopředu, zmar. Tak to se. Tyjo, to jsme tady z té strany, to je zrovna blbá strana tady to. Ještě nevím, za kým jsme strany. Já už vidím, že se tady spawnou. No, takže už bitka ale běží, já se jíba teda rozbije. Tyjo, kdo to vystřelil? A někdo tam nevystřelil. Ne, křoví je moje, to křoví je moje, tam jsem vždycky, nechte mi to křoví, vy chlapci. Ty vole, to prostě debilí se tu zrazí a já tam teda se nedostajem na kopec a nás ničí. Ty vole, popo, až se mě vyplačí. Hele, já jsem přetlačil bude to sedmičku, dobře já. Taky, kam jdeš, zůstane tady se mnou. Ne, jedím na kopec. Bacha, bude to sedmička. Ty vole, musíš mě vědět do zaměřovače, ne? Ty vole, já jsem teď málo teďka zničil. Ty vole, to tady někoho mě střílí. Bacha, taky jsou tam. Oni mě netrafili, já jsem už na kopci. Jo, a toho za tebou zničili tu F2. Jo, dobře, dobře jsi ho dostal. To dělo je to. Pěkný zásah. Na automatické jsem si dostal. Počkej, já nechci být odhalený. Já už jsem skrytý. Já už jsem odhalený. Přemýšlím, jestli mám vyjet nebo ne. O, dobře. Dobře, řekni, pan se trojku. Pěkně, pěkně. Já jdu za tebou, čekej. Jsi na kopci? Ne, já jsem dal iba tak málo. Jsem trafil do pásu. Vyčíš ho prostě tě bacha. Jo, to ti dobře teďka obrá. Je, tady někdo hoří. A on se tady do toho, do něj se.
ty vole, počkej. Ježiš, tam je. Pacha, dole, dole. Nie, prečo ho sa pýtli? Co to je? To bol môj. To nezničilo. Poviem tady inflácie. Neviem odkiaľ. To nezničilo. A však si to pozri, tam napravo nad mapou to máš. Nad mapou? To už nevidím. Vidíš, Valentine AT ťa zničil. Jo. Nie, prečo sa to seká? Ale jdeš docela pekne. Já teď říkal, že tak, bacha, tam je vpředu, tam je vpředu. Ty v 91 zeky. Já vím. Pod tebou. Já vím. Myslíš, že ho dáš? Dáme. Nalevo, nalevo. A? No, veď, já tam neskopím dělo, nebo sovět. To zkus popojet. Pojď tam teďka za neprázdný, zkus popojet, to bys mohl dostat. Nevím, on pozera na mě. Bacha, další tam je. Pancer 1. Dobře. Zkus ještě do pancer jedničku. Nevím, za dom, se skrý. Vicky, tohle jsme vyhráli. 12-6. Škoda. Já, oni to chtěl. Ty vole, bacha. To je dobrý, naštěstí se to nedal damage. Kdo ještě, že? Krute 4, už ten ne. A Valentín ještě. To, on tě zabil. Jo. Tak on bude někdy naspal nějakým. Já nevím, pro mě prostě něco střílel, já jsem vůbec nic neviděl. Mám 4 killy, já jsem spokojený. Ty vole. Dobře ty, dobře ty. A dáme je. Vidíš ho? Mm, než zakopřu. Pojď si vystřel. Tak. Kusíš píš tu... na jejich základnu. Tak máš aspoň obsazení třeba i základnu, na to jsou pak i body. Tak ale to je lepší. Hej, ne, ty mi ho neodsouduješ. A on jde. Jako jede z druhý strany, bacha. Ale ty, vole, jak se to mohl trefit, bacha, tu va. Já jsem ho nezabil, to je svině. Už je mrtvej. Prečo som ho nezabil? Jo, že ho nezabije, tak ho zramnem. To je jedno, mám asi měl moc velký HPčko. A myslím, že jsi mu nějak 40 nebo 50 ura. Já jsem mu prostě 11. Jo. Tím ramom. Alebo tak. Nějak. Alebo to bylo štítaný do nič. 38 jsem poškodil. Valentín a ten. Proč mám jako výkombi dvě? Tak mám další? Já mám vzorný tank z prvé triedy, skoro M-ko. Bylo to o 11 000, 2300 expo, damage mám 527, nejlepší, tím má 75. Já mám 542. A tě poškodení, ne? Prostě všechno kritické zasahy. Bedna z munici, pas, velitel, pas. Radista a ten. Tá spozorovací přesko barží. Učet jsem si založil 3. května 2015. Kolik mu můžu být jak? Tak pozriem. Já jich mám 172. Já mám ještě 9 bytík a mám 3500. Ty jo. Tak ty máš zase trojkový tank, tak já si vezmu, co asi? Já se vezmu tenhle. Čo máš? Uvidíš hnedka. A 38. Dobrá. Jsem 3700 expo na tomto tanku a s ním jsem velmi nehral. No vlastně jsem dostal teraz 2300 za tu bitku. To si potom proměním na volné zkušenosti. Zase ty 91, ale to by zase co jenom trojkový. Já prostě mám rád, když mám trojkový tank a hraje oproti mě pětky. To je nejhorší. Jednou proti mě hrály i šestky. Je to blbost. Nebo té pětky některé KV1, to no, nemá šancu. Ty vole. To jim KV1, pane bože. Ty už to máš dobrý pancír. Je, jsme vedle sebe, ahoj. Tak počkej, tady to je dobrá strana, tady přemýšlím, kde jsi, já už nevím kam pojedu, To možná to není, zdar. Tu máš aj mesku mapu aj trpě. Jo, tady tu mapu mám docela rád, že teďka prosím tě hlavně necouvej, já se tady jedu teďka do svého oblíbeného místa. A bůra do mě a uber mi 5 HP. Já jsem to viděl. Tyhle, ne, že mi tady tu nejezdím, jestli tohle je moje místečko.
Ty jdeš do města? No. Škoda, že netočíš, občas by to bylo dobré. Jak tam jenom, že kid mizí. Je, už jede, už je, BT sedmička, bacha ty kid. Lidi, jak vidím. Pancer 1C, kde je, tam. Vpředu. Já ho nevidím? Je tam je, už ho vidím. Vedle. A zaleze za kopec, to ještě. Co mi to říká divně? Neříká se mi to, ale mám vysoký ping, 120. Pancer. Ty vole, typ 91 tam je. Oh, oh, oh. Kýr. No. Nechceš mi sem jít pomoct? Já jsem tu v městě. No já vidím, kde seš, ale já to vidím na otce. Je, kruzo 4, kde pak je, tam je. Je, to bych mohl dostat. Je. Vedle, ti vás chci hodně detekuje. Co se jim mohl dělat? Vyřadili jsme je. Já mám kill? Dobře, 210 jsem ubral teďka. Hej, ta pancer jednička mě tady hrozně vadí. Stuart. Stuart, kde je tam? Kde jsi ve městě? Nic. No. Aha. Pojď sem. Neprorazili jsme tak. Ty kýry, prosím, kam střílet na pancer S-35. Já to nevidím. Tři je... Tu je valentní, tam ani jde. No, mě se to prostě musí sekat. A jako, co se ti seká? Hra, jako, no, máš vysoký připravení, prostě, nebo? To prostě trajuji. Tam prostě jede na dobře jsem ho dostal teďka. Ještě víc třeba, po? Dostali to. Já jsem mrtvý. Jsi mrtvý? Zase prostě tým prostě to. A ne, nekomentuje. Tak mě teďka spektát leží moc, co ty děláš? To oni tam čumí a nestřílají. A nechávají tam každého zase to dělat. Bedle ty vole. A to říkal, co teďka děláš? Máme je! Až jsem mu teďka trefil na dálku. Ne! Ty vole! Somula S35 mě prostě musí vjet do zaměřovače, moc to mohl vždycky dostat. Je tam ti choši vzadu, nějak nerad by sem přijel. Prehra, nebo máme už zase tým za kolky. Mám druhý kill. Druhý kill mám. Ty vole. To už bude v poslední tady, jo? Tam jede další, pojď M3. Pojď. Je Valentín, kde pak? Kde je ten Valentín? Tamhle? Půl za tým? Ne, tamhle. Ty vole, jde sem. Neprošla skrz. Dostali to. Tahle prošla přímo skrz. Byla dobrá rána, co? Ne, já vím kam mám střílet, ale... Hezky, mám ho. Řekni, já jsem druhý nejlepší, mám 3 kily už. Hezky. Já padám proti a bossu dva já. Já to vidím. No jako nevidím je, ale vidím je tady na mapce, kde byli naposledy, ale bojím se vyjet. Já počkám. Já se tady počkám, že se tady líbí. Tom křoví, tady to křoví mám rád, tady jsem vždycky. Je, to padal. To nejde dobrý, moc já mám za kopcem, ne. A to je zrovna tady ten, který se nemohu vůbec prostřelit. Dobrý, trpvej, mám vyjet? Tamhle je. Oni jde asi spolu, co? Ty on se němu objíždí. Já tam jedu, já mám plný HPčka. Tam je to, abys mohl dát. Myslíš, že ho můžu dát? No tak máš na ránu. Jo, ale ono mi nejdřív to zničil mě. Ty máš má škoda, ty mám 3 kily. Tak máš plný HPčka, tak tě nemůže zničit. Okej, to stavit. Zaměřit, ale... Ne, já jsem se netrefil. Ale to je jedno, já mám 3 kily, já jsem spokojený. A nakonec jsme to ještě vyhráli. A prohrávali jsme kolik? 9-11? 6-11? Já jsem mohl žít, kdybyš měl ty debilů v městě. Tak proč jsi nejel se mnou, vidíš? Já jsem to přežil. Tady to pak se ale já nerad kempím, lebo nemůžu s lehkým tankům kempit. Kempí se s tím s střednými, keď a to je vyšší 4 a potom jsou stíhačmi. S lehkým tankem, ne? Takže, účinná palba způsob nepřátelským vozidlům více poškození, než je výdrž vašeho vozidla a vzorný tanky snad druhý třídy. A co pak se zničil? Valentín, BT7 a Cruiser. Hej, dám si 4 a dám si toto tu a dej si daj 3.
Ať já s tím to budem chránit. Headset. Jo, to se mi líbí. Já se zase vezmu asi tu 38, ne? To je na těbe. Zabr si tu T82, to bude lepší. Počkej, já už nemůžu dát. Tak to je připraveně. Dobrý, už můžu. No je na to já nemůžu dát. T82, ne. Jo? No. To budeme aspoň obidva jaty. Stíhači, tak můžeme kempiť. Bo toto tu většinu štvorky dá na ranu, toto, ten hecer. A ty dáš těž nič. Ty vole, dostali ta blbá mapa. Vidíš, co to je za mapu? Já jsem ještě v garáži. Mám úžasný. Sarova, 42. Je to ten velký park, tam jsou ty koleje. No, Birčkan. Jo, to znám, to je dobrý tank, to je dobrá artina Birčkan. To znám. Má to ráži jak cip. Znáš Birčka? No. Už vidíš tu bitvu? No, se to už vidím. Já se to už načítala. Já už jsem tam v bitvě, 12 vteřin ještě. Kde pak je co kýrtáme? Já jsem tak potom za barákem, jo? Kam pojedeme? Počkej, kde to jsme? Jsme jich úplně. Já nevím ani na jaké straně jsme, bo to je prostě počítat, že to můžeme. Už to vidíš? Já už jenom, že bitva začala. Na čítání, no tak. Bitva začala za kýr. Tak já ti však budu tady kryt. Jo, máš dobrý tam. Na čo má kryt, keď tu je všade okolo mě někdo? No, takže... Ne, už není, my se rozutekli všichni. Já nevím, jestli to seká, ty vole. Tak tohle byl ta dobrý ping. Oni už jsou na těch kolejích. Měl 300, takže... Ty vole, to je 127, on tam jede. No, já mám 120, tak to. Ale tam někdo je. Pojď, já budu vlastně. Jo, dobrý, ten je za kolejema. Bacha, nahoře, na kolej. Mně se to prostě seká, já ho můžem trafit, ale ne, lebo to prostě taky počítač, no. Guinnessova kniha rekordů má zapísaný být. S tím počítačem tu. Tak už koptem budu nervy. Ale tam je vyjíždí nahoře. Já ho nemohu zaměřit, no to. Bacha, nahoře, tam je. Marder. Jak tu přijde a bude Marder. Nahoře. To bude bolet. Já ho nezničil. Ale dobře, Zeky, ty to dostal. Dobře ty. Jseš první, kdo má kill, ale prohráváme. Že? Já jsem ho nemohl trafit, dal jsem, dobrý. No, já mám poškozený pás, takže já jsem vytý, jsi taky. U mě tady asi střílí totiž artina. Zekir! No, já jsem mrtvý. Já jsem mrtvý. Tak já tě uspektátu, a kde jsi? No, my se to prostě z PDFS, se nedá ani hrát. No však jo, teďka když už nejsem v bitvě, tak mám 90. Bacha, zprava, Marder. No tak a čo já s tím, mě se to seká úplně. No dobře, tak ale nemusíš pro to umřít. No tak nemusím, ale se nedá hrát, to máš 5 FPS. Zprava. Já ho vidím. No ne, nevypadá to. Střílej! Já ani neskopím dělo. A ty už můžeš být spokojený, ty už máš kill. No tak jo. Já už mě už se někdo připsal jako kill. Ježíš, no tak to se nedá hrať. Může to... No prostě, tolik FPS má to. Ten headser, ten mě zničil, to byl on. No tak já se ani pohnuť, lebo se to sekne, no teraz se to hýbil, to vidí, to je prostě nenormálné. Mě se ten headser trošku bojí, protože nechci nějak dlouho vyjet. No, ale questuji a počkej si, až vyjede. Bacha, něco střílí, ale já nevidím co. Tamhle, zprava. Vidíš ho? Tak čo je jasný. Já to risknem. Bacha, tam je, u vlaku. Dobře! A tam je teďka pod mostem, tak opatrně, jo? Ten headser, ten je tam docela vadí. Střílej. Hezky, Zekir. Vidíš, seká se ti to, ale už máš 3 killy, prosím tě. Na automatiku se Bacha, zahra. zleva. Vím. Tak střílej. To vás otáčej. Dobrý, on tě netrefil. Ona je to lama. Asi. Tam tě jedou dva.
Jaký pojď? Bacha, zprava, zprava. To z toho napravo běž. A dobře ty. 4 kg, 5 kg už dokonce ze kg. Je, nesekaj se! Nezabij ho, nezabij ho. Já 6 kg. Mám hočníka, dobré. No, já jsem mohl oddávno zabít, já jsem to... Ne, sekaj se! Ne, počkej, fuj! Ne, tak už počkej. Už se můžeš, bacha, Artina tady to asi dělat. To bude M37 podle mě. To je Artina. Něco to bude. Jo, Zekir má 6 kg, já bych to možná už počkal, ať to přežiješ. Dobrý, toho tam dostanu, ten má jenom 96 HPček, díky. Dementio, Dementio, jedno HPčko. N37, ty vole. Je, překaj. Máš v zaměřovači. Hašsky Zekir, jsi nejlepší, 7 kg. Ty vole, ty to vyhraješ. Oh oh. A X105, to je taky hova došívaný. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Jaký to dáš, to dáš, to dáš. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Ty vole, 8 kilů, lidi, vidíte to? Ty vole, kdyby se to neseknul, tak by se to hrál o dost lepší. Ty vole, lidi, dneska měl Zekir štěstí. Ty piko, hezky, 8 kilů. No, já jsem se říct, že to MX-ko nezabilo. 8 kilů, pěkně. Dobře, ty. Kdybyže jsem na 5. týry a vyšší, no tak mám raduji, budu ty slovo metodají, ok, stojí na škodkám, tak ne. Ale může být. Já se schválně podívám, počkej, kde pak seš. Tady ultra skvělé. Já jsem chtěl ročně tak dobrý. Velkou ráži a válečnici získal. O, a mám M-ko, na Hecerovi M-ko, yes. To je hrdina, to je stupně mistrovství, 99%. Ty vole, dobře ty. Velká ráže. 4 zásahy si dostal. Škoda, že kdybyže to je 5. Střelu 0, ale zásahy bez poškození 4. Kdybyže do Wargaming Hecera na 5, to by každý mal potom rád OTSO medailu. Ty vole Zekir, 9x vystřelíš a 8x se trefíš. Dobře ty. Co dáme teďka? 3200 expo a 16 000 zarobok. Ty vole, kdybyže mám premium kolem 26. No pěkně. Ty jo, 8 kg, jsi fakt dobrý. No to bylo šťastí, ale to jsem mal šťastí strašně. Lebo... Jsi měl dobrý, že tě, tam... že když po to vystřelili, že tě moc nepoškodili, když ta AMX, která to ti dala docela dala. Tak to je Artina, a má jiný trafil, má trafil s plešom. Ale a ten Hecer má trafil, dobrý pancír. A trefil tě to jakoby ze zhora, že ten výbuch jako byl na tobě. A ten Hecer, on má dobrý pancír, lebo on má také skóny. Vpredu. To ma zachránilo, lebo tam cinkali dosť. A možno si môžem vyskúmať peťku toho Štuga. Se vyskúmam. Tak mám však dá pripravený zatím? Ja si ho vyskúmam. Tak. Tak ja už to mám. Vzal som si 38 pancer. Za 422 tisíc ho môžem kúpiť. Mám 425. To by mi potom veľa neostalo. A toho Štuga zatiaľ nechcem. A som sa rozhodol tu ísť, lebo tu sú potom jak Panzer, jak Tiger, to sú iné stíhače, to už jak Panzer dáva za 1000 damage. A jak Tiger... To už je iný gang. No, to je veľké a má to Panzer, to všetko. Čo si dám? To si... No, nič iné nedám. Iba toto. Co si dáš teďka? Toto. Ja. Nič není, mám trojkové. Toho Hecera som teraz podaril. Dať zjesť osmou niečo také, no tak. Ja. A ten Hecer je OP. Lebo najbú ránu dá. Ne, tu nemám pôjde snáším. I ten zimní nesnáším. Ja proste nemám rád městský mapy. Ten je moc dobrý, dobrý. Tu mať Hecera. To je moje jatka. To jo. Tu mám aspoň tak 20 FPS. Já tady je prostě, se, nevím kam mám na tu Matildu. Na Matildu, jako se volá našu. Zabujica 170. Abo Kapi 0,1 pl, on je v třetě s ním. Tady pak i Zekidel jsem za tebou.
Tak mi prosím tě poraď, kam tady mám jet, já nikdy nevím, kam tady mám jet. Tak se mi to začítá. Jedeme! Dobře, jako já víš už tady tu mapu, aspoň to všechno. Tak co? Já už z druhé strany jsme. Už se to začalo, ne? Já už to začalo, už vyjíždíme. Pojď na kopec so mnou. Na kopec? Počkej, kam to kopčíš? No však na kopec. Co mi říkáš, že já se tam můžu dělat, to je bacha, už je za náma, už tam je za náma, bejte se zvíčko, tam. Tyba, tam to teďka pojede. Tam na tom náměstí jsou vždycky největší boje. Napiš co za. Mě to pět to je se co za. Počkej. Se to pýtal a 20. CZ, ok, mám to. Stráček 20. Jaký spolek. Počkej, taky čekej, jak jsem psal, jak jsem teďka trošku zapnul, čekej. Tyba, teďka mi tady někdo ne, nebude, jenom potřebuji. Čekej, taky prosím. Tak já bych na kopci. No, já teprve ten kopec byl výš, takže čekej. Hele, oni možná nikdo ani na kopci, oni jsou vlastně všichni dole. No, asi. Vidím 40 do kopce. Já tady mám teďka 15, 17, 18. Asi před nedal víc jak 20. Tak jo, spotej na tým, jo. Bude lehký tam dobyčajný. Ale to by bylo dobrý, být na kopci s Artinou, to by byl jatka. No, ty vole. Počkej. Tohle není dobré. Kde to tu je? Tohle je moc moč, bacha, už jedou, už jedou, už jedou. Matilda a M7 tam je. M7 PS. Vicky, už tě jedu na pomoc, neboj se. Vydrž, prosím, vydrž. Už budu u hradu, už budu u hradu, vydrž, prosím. Co tam stalo, Matilda? Matilda a M7. To Matilda, jo. Pojď zpátky, taky, pojď zpátky. To nevím, to. Pod pátky hlavně. Pojď, počkáme se tady na ně, na rohu. Já nevím. Pojď taky, počkáme si, už je vidím, já už je vidím. Musíme jíst. Musíme jíst. Musíme? Počkej, ta Matilda jede nahoru, já si počkám, až vyjede. A on střelí mi. Ty vole, Zekir, ono to je 1-8. No veď, proto musíme jíst na nich. No, myslím, že tady to jsme asi prohráli. No já neprostřelím. Já střílím, já jsem to trefil chodník. Odrazila se. Tyba, já jsem vystřelila nic. Tak ty nás. Sotva jsme ho žgrábli. Tyba, ona se nedostane. Odrazila se. Řekej, kam mám střílet? Sotva jsme ho žgrábli. Odrazila se. Počkej, já zkusím do pásu. Sotva jsme ho žgrábli. Taky prosím poradně kam mám střílet. Já ní dám a ty udám. No taky pancer, že tu slaně nevím kde. Já už prosím střílet do pásu. Aby hele aspoň dostavil. Já, a to, já vystarujem ani nič. Já jsem mohl skákat tak ping. Já couvám, já couvám. Prosím, ať stopingy na nič. To se klikně za nič. A dobrý, tu Matildu jsme zničili, aspoň něco. No, že to prostě právě. Já nechápu, jak to můžu, ty vole, tam bude celý tým. Už jsme poslední tři tady naživu. No, nebo 10 tankov je dole a všetci vykápu, nebo jich tam vyzabíjají. To prostě nepochopím, nijak. Myslím, že tady to jsme asi prohráli. To je jasné, keď máš noob tým. Tak on to je přímo noob tým. No tak je, keď je dole 10 tankov na jednom městě. Tak samozřejmě, to všetci... vám je, když tady vyzabíjali. Pozri, kde všetci vykapali. Já to vidím, oni tam asi chtěli udělat nějakou obranu. No, prohráli jsme, základna obsazena. Ale já jsem to aspoň přežil. Má trafianu, tak mě ostane v tom okénku a jdem preč. Ty dneska ty se ale na nič hrají, keď si navěknu ten na 8-9, no to je jiné. Už ty hráči vědí. Já jsem ani nevěděl, kam tu Matildu mám střílet. No, tak ani já, obo. Já jsem prostě střílel snad všude a prostě furt to bylo odrazil se, co to vlastně mohl škrábit. No nebo... to. Kdybyže ji uvidím na spodobnu, tak pohoda. Onže já jsem viděl oba věžu. Já se právě myslím, že nemám náhodou na nějakou čtyřku. Vespe, ale já nechci dělat střelectvo. Dělo střelectvo je napr, protože většinu map, kterou teďka hraju, jsou už nízky a tam je to napr dělo střelectvo. Tak jdem ještě jednu bitvu. Mhm. No, natočím 28 minut, tak já dám připraven. Beru si zase 38. No, bitva dávám nič.
A, taky dbáte sedmičku. Také nečekáme. Počkej jenom. Máro. Máro. No, jsem zpátky. Nevím, jestli jsi něco. Ty vole pětky. Taká je to v prdeli. KV jednička dvakrát, Churchill jednička, Sherman trojka. No to máme my, oni mají dvě KV jednotky, KV no tak oni mají tři KV jedničky, ty vole. Tak. Prostě T25, T34, M41. Já jim aspoň dám damage, protože já mám ty hečka. Ale je tam damage tady M4, to je zase 5, 5, 5, 4. A taky tady máme jednu nějakou mapu. Nějakou mapu Tundra, co to volá. No ta ne, jakou mapu, já jaký místo tady máme. Já nejde, musím na popis. Abych to přežil. No, tak to nevím. Co? Jenom zkusit spod na kopec, ale to nevím, či stíhne. Na kopec? Ale tam mě odstřelili jako prvního. To mám, můžu to zkusit. Ale stejně pevně tady tu bitvu nepřežiju asi. Aha, já to ani nevědu. Dobré, no, já to ani nevědu, ten kopec. Já nevím, kam mám je, tady. Jenom, kde seš ty? Tohle, ty seš někde až támo. Počkej, tady bych to možná mohl vědět, tady odsa. Pojď, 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 pojď. Jeď. Goro, to zvládneš, ty vole, mám takový dobrý motor a nezvládnu to. What the fuck. Oh. A iba je ten zásah, jsem dostal. To je 34, kaba. Jsem. Ty vole, taky tam jsou všichni. Já ti zkusím pomoct, já tady zkusím počkej někde za kempy, já zkusím odstřelovat přes, přes řeku. Ty vole, typ 95, tady to v prdeli tady jede. Ty vole, ten tak nesnáší, ty typ 95, tady jedeš. Co může být. A můžu teďka odstřelovat jejich základny. To bych zkusil spotit tu. Tam mě to nebude za kempere. No vy za tebou? Ale A20. Ještě jeden takový zásah a je boní. Poškodil jsem ho, poškodil jsem ho, poškodil, poškodil. Vidím. Teďka se trefil šutr, what the fuck. Střela neprorazila. Dostali to. Trafit ještě raz. Já musím třeba, protože on mě tady docela slušně si dává. Jak jsem ho nemohl trafit, já prostě trafím ten šuter před ním. Je, bych tu A20 docela dostal, protože ty vole, tady se nás dobře objíždí KV1, no prd. Jsem ho trafil za 152. Jsi trefil tu. Jak jsem ho nemohl zabít? Počkej, toho se zkusím dostat teďka já. Až vyjede, pojď, necháš mi ho když tak musím tě. Já jsem ho trafil na svoje po. Aha. Valentín tam je. What? Jasné, Artina na zabije, jo. Valentín tam pomůže. Zásah a je po nich. Nic. A to Valentín chci dostat. Pojď nahoru, kámo. Napravo máš tank. A jo, to je 25, ale já ho mám pod kopcem jakoby. Máme někdo. Pojď mu z boku, už zadu. Z boku chod na něho. Takhle jak jedu? No. Ty vole, ten to mám docela dobře dává. Já se obojím za kill. Ale to je jedno, stejně už ty už takový, no. A dáme odsud tenhle tank, to koupil. M4, ty vole, kde je? Kde je ta M4? Ty vole, u něho odstřelí prostě od někam úplně z prdele. Tak dáme ještě jednu a dáme asi dvojky. Nějakou. Daj, to mě máš ještě vyskoumanou na trojku. Dvojky, tak počkej, já přemýšlím, jaký dvojky mám. Co mám za dvojky? Daj takovou, na které ještě nemáš vyskoumanou trojku. To mám T18 a pancer 35. Tak to, tak dej tu T18. OK. Mám. Tam si daj aj tých Rusov. Si začni. Tam ale do tej štvorky sú na nič tanky. Taká jednotka je už potom dobrá, ale to štvorka, to je 28. Z toho som sa ja natrápil. Ja? Strašne tanky, ty vole. Ty zase proti nám jedou trojky. Ale dobrý, máme dvakrát typ 91 tedy. A ten založí, kdo to hraje. Ježišmarja, zase městská mapa, ještě mám vždycky všemu tahle mapa. Já ten Himsel toho fakt nemám rád. Ať je to zimní, ať je to letní, nebo podzimní, prostě ho nemám rád. Já ten Himsel mám rád. Já ho nemám rád, protože tam mě vždycky někdo odstřelí spoza baráku. Ani ho nevidím. Tak ale na těch T-18
takých valných mapách chtěl strojit někdo z kriku. To je to máš jedno. Pod za mnou, kde pojedeme. Tak to je jedno. Tak se zakempíme. Tak bych to ně zabijí. Kde jsi tam si? A je to ještě nespawnulo. Aha. Tak potom přijde za mnou. No jak mě spawní? Mám 25 FPSK a nic. O konečně se to rozeběhlo. Tyhle počkej, kde jsi? No konečně je to spawnulo, Zekir, počkej. Zapadne, já jsem na K1. Otoce. Jo. Ale, tam až dojedu a kubé hodně odtrvá. Ale je to dobře, jak mečá lidi jede na kopec od nás. Jo, u jejich základných jede. To je 18 tam je. Náměstí. Tyhle po mě tady střílí Artina, ale naštěstí to bylo doba dávku. Počkej, já mám nějaký blbej pohyb nahoře. Pojď tu ku mně. Čekej, už jedu. Počkej. Já se bojím, že mě trefí ta Artina. Nemůže. Nemá dostrou. No to tak, protože tady ode mě nedělali kabouku do baráku před koukou. To mohla být i naša. Že se netrafila. A mně se nelíbí na tom kopci nějaká velká aktivita, ale se mi nelíbí. Chyba, já tady nepojedu. To snad ne. Tam tady je nějaká kopec za mnou prostě. To jsem to. Ne, mě se zaklul vagon. Já jsem se zaklul vagon. Dobré, jedu za kere, jedu. Je to si blízko. No to zatím nic to nejde. Já se bojím, že nás odstřelí z toho kopce. Tam jich je mrtě. Hej, že oni z toho kopce nevidí. Z toho kopce nevidí ani desítkové tanky. Tvoje nejlepší je to radiátor. No. Aha, to je jeden vedle nás. Jo, vidím to, pancer 2G. A ten je za barákem. Čekavé. Až bych ho zabít. Mám je za tebou? No, to bylo víc. Vytvoříme tady takovou nepustnou hradku. Ty vole, co to bylo? No dobře, já už jsem se tady vyhledal, mě bouknou bylem. Počkej, zkusíme, počkáš, jede ten pancer nebo jedeme za ním? Nic nešel za ním. Bacha, pancer 1G sem jede, ani to tady teďka vystřelilo. Já jdu tam. Po tu za mnou. Jedu. Tyvo, já se bojím. Jo, už ho vidím tu. 2G. Bacha. A to bylo co? Já mám 11. Jak ho mohl zabít? Já jsem sám si ho otočit. Dobrý, no. Nějaká to 18 mě zrušila. Kde? Dáme ještě jednu. To 18 ani nebyla spotnuta, no, protože ona kempila vzadu. Joj. Na těch nízkých tyho se nedá očekávat, co urobí. Tak dáme zase nějaký trojkovej. No. No a tamto jsme prohráli tu tundru. Počkej, detaily. Dokrát jsem trefil tu A20, co tam dá. Co dáme, co se mám dát teďka? Trojku. Trojku, ale... Mám zkusit tu T82. Co máš ty? Tak co asi? No jo, vlastně ty máš jeden. Tak já jsem připravený. Já bych si koupil, ale tak na čo? To bylo hodně rychlý. Já jsem ještě v garáži. Tohle je mapa doly. Doufám, že budeme na té dobré straně, kde se budu moc zaklepit v tom křovu. Já dlouho, že se mi to rychle načítá. Hej, ten tank. Dvojka. Igoricho, nevím, jako. Vidíš to? Kde? Našem nebo nepřátelským? Aj. Je to pětý tank Sora. Igoricho. Nevidím. Pětý tank Sora. Od nás ho boď. 2, 3, 4, 5. Igoricho sa volá, ten tank. Ty já to fakt nevidím. Ježiš, slepý. No se, protože já mám jako pátý tak nějaký to Igo. No však Igori, no však toto. Aha, počkat, ty vole, to je tady ta blbá mapa. No veď, ale dobrá strana. Jo, vlastně strana.
Já jdu tady do toho křoví, jak jsem byl posledně. Jo, ne, vypadni kámo, vypadni, tady jsem já. Tady je Goro. Nikdo jiný. Tady je Misa Falito. Je, taky je, proč dáváš SOS? To je 18, kde je? No někde. Ty vole, co to zase bylo tady to. Co? What the fuck? Já vystřelím do tej T-38, či PZ-38 a nič. A mě zabije T-18. Ta T-18 se tady celkom dává, ty vole. Ty vole, za kýdy myslím, že... Ty vole, jsou na tom ostrově. Šmejdi. Na ten ostrov já nevidím. Já prostě vystřelím, mám tady vystřelím, mám pink. Co? Co dělal? Jo, a to mě jako zničil kdo? To mě zničil kdo? Sora, pan za 38 ty. Ty vole, já jsem vůbec neviděl, mě zničil skrz shooter. Já se na něj vůbec nemohl zamířit, ukáž? No vlastně, že nemůžu. Jo, no, prostě jdem, kvikněm, dvě sekundy žijem a potom jsem mrtvý, ani to nevystřelili. Lebo World of Tanks. Forever. Jdem zase do garáže? Co dáme teďka? Ještě jednu bitku. Kolik mám natočeno, počkej, já jsem jak na stopky. Dáme teďka nějaký ten týmový výcvik. Dáme ještě jednu, já se berem tu toto. Co? Dvojku. Tak já jsem mám nějakou dvojku. No. Já jsem zvu třeba tady, ten s tím jsem dlouho nehrál. No, ale to prostě já vystrojím, on to nevystrojí, tak já to nepochopím. Mě prostě zase zničí skrz shooter. Já jsem vůbec, já jsem tu pancerčice 8 viděl, ale já jsem prostě na něj jako by byl zaměřený, já jsem to mezi námi měl shooter. A on je zničí skrz ten shooter. Já nic ani nechápu, jak mě tam mohl vidět, když mě to přitom nehlásil, že jsem odhalen. Tak to ti nehlásí. Občas jo, občas mi to zahlásí odhalen, no. No to... Nie ty. Tebe to zahlásí, keď máš iba taký skill, šiestý zmysel, čo nemáš. Lebo to musím mať 100% posádku, potom si ešte vycvičiť na 100%, čo to trvá dosť dlho. Občas mi to zahlásí, odhalený. No, zahlásí, že si niekoho odhalil. Ty. Aha, tak. Poď, že ty si. Aha, zase Igoricho. A v cete sú. Igo, to je docela těžký prostředek. To je Igu. Pizza se tak to volá u nich. Medium Fat trojka. Tank se tam někdo jmenuje. Ty druhý četě. Tak. U nich Medium trojka ten prvý. Já no, vidím to. Jedeme! Já zkušám jíst. Čekej. Kde jsme teďka, teď jsme... No prostě do mě nacouvá, tu máš. Tak jsem já jdu zase dozadu, do toho křoví. No mě těž trafil, aha. A mi ubral z toho životu. A já už to vidím. Debil. No. Peškej, mu shodím pas. Kde je ten debil? Ten, čo je vedle těba. Co to? Čo? Obsazení základny? No ale my obsazujeme. No je prostě uberal v to životu. No ještě raz trafím. Můžeš aj ty trafit jak chceš. Ale kdo to byl? No ten vedle těba čo je. A... To no dobrý, oni vlastně brzo zničili, takže. No to já jsem bol. Tak chceš takovou máš trafiť? Ne, dík. Tahle prošla přímo skrz. Dá se. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Ty už jsi mrtvý, ne, nejseš ještě. Ne, já mám 60 životů. Ten debil se predo mě postaví, no a potom ještě i trafí. Aha, hlavně někdo. Ten volen, ten mě zabije. Já po něm střílím, takže. Tím těž po něm pálím. Ale ho nevidím.
Já taky ne, teďka. Marder, sakra. Přitom si už ty jedni se nějaká plán, jel do zaměřila vše. Je tam někdo, plánku. Ale je za kopce. Já jsem mrtvý. Už? A jo. No, bo to se prostě seká. 3 FPS. No, a teďka 24, takže to bylo docela dobrý. Šest devět, to je koně. A rekordním. No, Poliak. Jako jinak. Hej, kde prostě čekám. Jak to, že to jako kles od toho základna? No, potom jedno označil. Počkej, kde je tam, to je tam moje. Počkám, až vyjede. Nevyjede. No, tak kde mě vidíš. Protože tě budou sušat domy. Dobrý, jo. Dobrý, za sebe, jo. Počkej, my jsme sami dva. No, a už jde. Trefa do černého! Neprošla skrz. Jdeme se trefit do toho tanku. Šla přímo skrz. Ničeho. To je jedno, oni kapují. A to jsme denky, je zase. Něco do krepu. To tady projel. To je celé přepuknul teďka. Jak jsem ho nemohl trefit teďka? Cože? Trefa do černého! Tahle se odrazila! Vám ty asi zabí. Neprorazili jsme pancíř! Ježiš, jdu po těbe. To jde. Jeden z našich pásů je poškozen. No. Kritické poškození. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Tak to ukončíme? No. Tak jo. Velký tanků tady. I ty doly, to jsme projeli ty doly i. Tu jsem se sekně, když jsem mal kopec, když jsem to hral jinak. Uvidíte si, jak mi to západeště ukončíme, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapadete ho ohodnotit. Dneska to bylo takový půl na půl, jezdím za Kirněho štěstí, získal 8 kg a potom měl 5 FPS. 3. A i 3 boj. Taky 3, no. Tak jo, a my se s vámi teda západeště koučíme, děkuji vám za schynutí a zase někdy ahoj. Čus.